Tak cítil jsem se fajn. Jarda to měl začít ten zápas, já jsem měl dohazovat. To bylo vlastně všechno. Neměl jsem žádnou taktiku. Kluci, co chytali, tak to měli načtený, hlavně Peťa, že jo. A to, že jsme dostali nějaký body, no to se stane, ale pak je důležitý, že jsme se dokázali vrátit. Kuba vlastně dával home run, Miky skvělý odpal na plot. Kluci dost pomohli a pak se to zavíralo líp. Jo, my jsme měli skvělou přípravu od Jakuba Kopřivy, našel trenéra Pálky a toho jsem se držel, jeho strategie a ono to vyšlo. Říkal nám, ať se držíme prostě nízkých outsideů a na to jsem čekal. Musíme si zítra sednout, podívat se na toho jejich prvního nadazovače, naskautovat to, říct nějakou taktiku a jít podle té taktiky.